A komu se tady absolutně nelíbí, tak ať nahlas mrkne. Dobrý, všem se tady líbí, nic jsem neslyšel. Tak, pánové, byli jste označeni čísílky, to znamená pořadí, které jste si vylosovali, v takovém budete začínat. A já bych poprosil, vezmeme to z pohledu diváka tady z levé strany, čili tady bude stát jednička a půjdeme takhle směrem doprava. Pánové, pro vás, soutěžící a samozřejmě i pro všechny diváky, kteří to budou také kontrolovat, důležité upozornění. Četli jste pravidla? Kdo je četl celé? Ono je to totiž jenom o něco málo kratší než americká ústava, jo? Včetně těch 27 dodatků. Já jsem si tu práci dal, není to nic jednoduchého, ale pokusím se to zestručnit. Vaším úkolem je v pořadí, kterým jste označeni, začít písničku, a to tak, že první sloku zaspíváte sólově sami. Pokud má písnička více než jednu sloku, budeme zpívat nejvíce dvě, přičemž do té druhé se můžete přidat vy všichni ostatní a samozřejmě také naše publikum. Třetí sloka potom bude taneční. Zda budete chtít tancovat, či nikoliv, to už záleží samozřejmě na vás. Jestli tady máte partnerky, můžete si je přivést na jeviště. To, co se po vás bude chtít, abychom přesně věděli, který ze soutěžících je na řadě, je, abyste udělali ty 3-4 kroky dopředu, čili výrazně vpřed, tak, aby vás muzika dostatečně dobře viděla a každý z vás, který bude mít nebo bude na řadě, musí chlapsky zvednout ruku nad hlavu, aby bylo zkrátka poznat, že jste to právě vy, kteří začínáte novou písničku. Pochopili jsme to? Výborně. Pokud se některý z vás automaticky nenapojí po skončení taneční sloky, je na vyhodnocení poroty, které bych doporučil, aby si svůj stůl přenesla malinko víc na stranu, protože sledovat to zezadu je možná dobrý, ale tak ve válce. Takže to bych doporučil, abyste si ještě přenesli. A na porotě bude, aby vyhodnotila, jestli jste se neopozdili příliš mnoho a je to důvod k napomenutí či dokonce vyloučení. Dovolím si upozornit, že jakékoliv námitky či komentáře jsou zbytečné, jedinou pravdu a celou pravdu má porota se svým předsedou, kterým je Jura Petrů. V případě, že by se chtěl někdo dohadovat ručně stručně, tak máme vzadu jednoho statného, šikovného a ještě téměř pořád střízlivého autora pořadu, který je na všechny konfliktní situace proškolen a připraven. Daj to trošku dál, daj to. Bedňák Michal Strýček. Ještě trošku. Tak, pánové, celé první kolo, to znamená, každý z vás se dostane na řadu. Jestli se dívám správně, tak to máme od jedničky po 12. Takže by mělo zaznít 12 písní a ty budeme považovat za zkušební kolo, tedy nesoutěžní, abychom si vyzkoušeli, jak to celé bude fungovat. V druhém kole už nesmí zaznít písničky z toho kola prvního, čili směle pokračujeme dál. Ovšem, tam už jedeme na ostro, takže jakýkoliv renonc, jakékoliv zaškobrtnutí, opomenutí nástupu nebo opoždění nástupu může být důvodem k tomu, abyste byli ze soutěže vyřazeni. Pochopili to všichni? Pánové, jestli jste to pochopili, podívejte se na mě. Všichni i číslo 11 a 12. Pochopili? Výborně, kluci. Super. Já vám všem držím pěsti. Začínáme jedničkou. V tuto chvíli, přátelé, první ročník mistrovství světa o titul mistra skokana Milockého a já všem držím pěsti, vám přeji příjemnou zábavu. Proto jsme připraveni. Tady se ještě ulévají pohárky.
přátelé, jdeme na to! Milocká dědina, jak by kůlu hodil, není tam synečka, co by se nadhodil, co by se nadhodil. Co se nadhodili, usluzí vojáci, pánám tu oslaví, sami posvěváci, sami posvěváci. Připraví se číslo dvě. Ano, přátelé, tak to je přesně ten moment, který by neměl nastat, protože bude důvodem v tom druhém kole pro vyloučení. Porota by takhle zvedla červené terčíky, řekla by jednohlasně ne a číslo dvě v tuto chvíli už by bylo vyřazeno. Zajtra už nebudete, nezahraju ještě, hej, ti páště u sebi, nezahraju se chlapci, hej, našej svobodě. Thank you.